já jsem se lekl, tady je odliv. Tady flejkvaky. Ne, dělám video, kluci, musíme to nějaké video udělat. Flejkvaky obrovský. Podívej se. No ale ty nebudeš na videu. To nevadí. Sedej mi to, já tě budu fotit a ty budeš dělat kašpárně. Ne, já nemůžu moc, bo to zabere hodně toho, víš? Jedeš rychle, ale... Ty vole. A to nesmíme. To je takové tenké, pod tím je folie. No. Počkej, tak ty to bereš, pak to stáhneme zase ke mně, jo? Počkej, já dělám video. No, super. A já to video hned potom vymažu, víš, ať mám prázdnou kartu. Karta čistá. Jo. Jo. Vyžeň nahoru. No, vyžeň ho nahoru. Dělej, tak vylez nahoru, dělej, vole. Neboj se. Jedu, víš, nejde. Neboj se, vole, vyjeď nahoru, normálně tam vylez a osprchuj se, vole. No. No, vidíš to. No. A nevíš, že jsi zdolal Makalu. Zdolal jsem to. Makala mu ho Mahomeky. Hanzi, co tam děláš? To je přesně pod tím kořenem. Ale to je mi ten strom stál, že? No, úplně. Ale kolik tu je toho mechu, to je ta voda, jako. Tady bacha. Tak jak to bylo? Počkej, já musím vynalézt na Norsko. Tak něco vymyslí, ne? Poslouchej, to jsi neviděl, co složil na Norsko. Můj bože, proč trestáš nás? Můj bože, netrestej nás, už si nás potrestal, stačilo to. No, tak si nezaspíváš u nás.
nejde, že? Tu ani nezná Boh, musí si říct. Toto je jezero sladkovodní. A tady to jde doleva. A tam už je moc. Tak kluci, beru vás. Video, Hanzi tam je. Ano, pomodli se. Láďo, natoč to. Na co? Beru tě videem. Ahoj Mirku. Čau Láďo, jak se máš? Vynikající. Výstup na Nanga Parbat není jednoduchý. Ano, jede to. Super, Larry. Už ale muh je tady. Po foťáku mi jednoho psa. Počkej. Taky vezmu. No, mám tě v záběru. Ano, výborně. Konečně si dosáhl toho vrcholu. Ano, no počkej. Tak, tady jsou naše loďky, tam kousek vzadu. Co ten Honza kecá, že ten most je taková dálka. Ale počkej, tu je více mostů. Ale tam, jak jsme byli, tady. No. Honzo, my jsme včera jeli tu odsaď, tady jsme zabočili doprava, jo? A tady jsme jeli tam do toho moře, vidíš? A tam jsme byli vzadu. No, a tam přes ten most jsme jeli. No, tam jsme byli my. Ano, ano. Dále, kafe, 5 Wie viel kostet? 5 korun. 5 korun. Ano, no, norský. Pojďte dovnitř. Ano, jdeme. Dáme destileve. Dále, Noren. Dáme destileve. Destileve, Noren, ejte destileve. Ano, Já napíšu. Andy je doktor. No, to právě proto. Kluci, už vás beru. Klidně vám to napíšu. No, úplně mokrý jsem, kdo ví, co v tom bylo. Napiš tam výprava z Česka. Výprava Tu jsou Kilimanjaro. tady šupiny z Pořič z Česko Chomutov, Franta Šupiny. Milan,
Václav Štefan. Dali jsme vrcholy. V Norsku. Ety. Etilesty leve. Pojď sem. Všechno zdolano, všechno zdokumentováno. Ano, všechno zdokumentováno, zapsáno do knihy. No. Akorát Hanzi nám tu chybí. Akorát Hans, Hans zvaný rychlonožka už je na kopci. Kokoška. To budeme... Kokoši chaloupka. Počkej, Kokoška je dole, vole, ale Hanzi se nám ztratil. Hanzi má přezdívku rychlonožka, jinak jsme partia rychlé šípy. Ano, ještě tam dole, co Peťo, zkontrolujte tam. Parta. Včera posrané, dneska vyprané. Hoši, tady asi byl nějaký ten, že bys... Pojďte nahoru, to je dál. Ale pojď sem, ty jsi nebyl v té buce, vole. Jsme to tam zapsali všechno. Já to seru. To je dalekohled, ty vole, námořní obraz. Tak dobře, však mi neuteče, ne? Uteče mi. Očroubuj ho, ať ho Pojď nikdo tady dolů, neukrade. poslouchej, tady jsi neviděl jiné věci. Jachty. Poslouchej, tady jsi neviděl jiné věci. To nám neuteče. Nebo ho bereš pryč, nebo co? Ne. No tak, kdybys ho nahoru bral, tak mi řekni. Poslouchej, aby tam zůstal ještě Co ten tam je, Peťo? aby tam zůstal ten dalekohled. Tu umřel. Pohled z vrcholu. Jo? Nebylo v ní. Fakt? Dítě, člověče, to je dobré. To jsem ani neviděl. Sejmi mě tady, no. Jo? Video chceš nebo? Ne. Ne, fotku. Fotku. Počkej, tak mode. A jedu video, kluci. Celé tady to sjedu, abych věděl, kde jsem mohl ležet. Tam si mohl ležet. Ano. Teďka to tam zabírám, jo? Na paloučku. Tam to je, ty vole. Jo, tam, aha, jo, tady kostelík, tady, kluci, tady bych odpočíval, díval se na vás. Mohli bychom ti zamávat. Aby jenom tvoje schránka. Ale vždycky, jak byste přijeli, poslouchej, ale vždycky, jak byste to přijeli, tak byste mi tam dali aspoň květinku nějak. No, to... Hoši, mluvte slušně, jo? To je to všechno slyšet tam. Jo. To mi mikrofon všechno. Takže dívej se teďka. No a dívej se. A dívej, ale nevím, jestli to bude dobré, podívej. No zkoušej, tak nemáš. Ne, to je video. No, tak to nemáš. Dívej, ukaž tu fotku, jak jsme byli na tom. Bačo. Jak jsme se pustili všichni. A kde? Na té vidlice, ne? Jo. Počkej, to natáhne do počítače. Co je to? No to si ty vole. Kníží? Počkej, u mě šlo tak udělat. No, to nejde. No. Máš na piču foťák. No, to je- On měl lepší, vole. To vím. Já jsem mohl snížit snímek, natáhnout do boku, do druhého boku. Jo, jo. Víš? A tady jenom přiblížím a už jsou v prdeli. A ruce jsou někde v hajdlu. Já to nevím. No já taky ne, já jenom už najít to. To nevím, třeba to není tvoje? Tady máš kartu nějakou. To jsem nevěděl, počkej. Nevím, to není tvoje? To na té kartě tam nejsou asi, nebo já nevím. Uva. Já jsem ti stáhl celou kartu. Od 19. jo? Dolů. Tak jak je to možná? Já nevím. Láďo, nafoť to, jak to doopravdy bylo. Ano. Vytáhnout kartu, a jestli to není jenom na interní pan. To už mě sere teda. No, ale to je pičovina. Já to mám na kartě všechno na ty. Jo. Ty máš ten samý foťák, no, jenom trošku lepší optiku. Ne, víš co, dej si přehrávání a zkus najít to video, jo? Sám si. No. Dej tam tu kartu. Ne, dej tam tu kartu. A zkus najít to video. Jo? Počkej, víte, kolik máme ty soubory? Počkej, podívám se. Jestli to bylo, kurva, já nevím, jestli... Tak, čtyřikrát olympiády, vole. Počkej, jak je to velké, kurva, bo. My jsme to...
4 giga, no, to je hovno. Já mám kartu 8 giga, to vymažu a